Krásný dobrý večer, přátelé, neděle, 21. hodina a já jsem potěšen, dobrý večer. Je tady Jan Kraus. Dobrý večer, Xavre, dobrý si večer. Si to vážím, vždycky, když přijdete. To je od vás hezký. No, fakt. Na začátek musíme rozstřelit jednu věc, o které... Rozstřelte ji. Vy ji musíte rozstřelit. Aha. A to jsou ty přípravy. Já jsem včera si říkal, že se budu připravovat na dnešní show. Jo, takhle, příprava. Pak jsem to vzdal a zjistil jsem, že je lepší, že mě to víc baví, když se nepřipravuju. Máte to taky tak? No ne, tak ona se demonizuje, ta příprava. A je rozdíl, jaký pořad děláte a jakýho máte hosta. Mm-hmm. Tak když budete dělat politický pořad, tak ten by se bez přípravy asi těžko dělal i hostům. Protože ten politik jako má takový spektrum toho, na co se ho třeba chtějí ptát. Že se jim běžně dává jaksi výseč toho, o co půjde, což se mi zdá jako regulérní. Aby se ty nepřipravil a řekl náměstkům, aby mu zpracoval a tak dále. Pak je druhá věc, že když děláte jako lifestyle nebo zábavnou talk show nebo něco, no tak ta příprava, já myslím, že spočívá v tom, jak žijete, a ne v tom, co děláte dva dny předtím. Fakt jo. To je dobrý. No, protože jestli vás v životě nic nezajímá a pak si za dva dny chcete našprtat půl kontextu světa, tak to asi nepůjde. Je pravda, že kontext, to znamená souvislost věcí, je něco, co se nám krásně vytrácí. Kdo to první většinou už nezvládá, jsou právě novináři. To je součást toho pádu žurnalistiky. Že oni už souvislost jaksi nejsou schopní tak hlídat a uvádět toho čtenáře do kontextu, jak bývalo zvykem. Jo, on to napíše a za dva dny napíše něco jiného. On taky může, protože vy tady máte jednu nepříjemnost, Xavere, ten ksicht. Ne, nemyslím tím, že byste nevypadal dobře, ale to je vaše zodpovědnost. Vám na ulici řeknou, to byl ty blboune, co jsi tam včera vykládal, ty nesmysly. Ano. To novinář nemá. Novinář je bez odpovědnosti. Dneska, dřív měl daleko větší. Dneska, když napíše, co si vymyslí, tak buď řeknou, že to byl omyl, a druhý den napíšou, to byl omyl, on se jarda jenom splet, mezi tím teda jako způsobí katastrofu. Další věc je, kdybyste i případně podnik nějaký kroky na opravu toho textu, že byl nepravdivý, tak půjdete k soudu, když to dobře dopadne, tam bude soudce, který si jaksi cení lidský život na víc než 100 tisíc, tak dostanou pokutu a tu zaplatí vydavatel. Ten novinář ne. Jasně. Čili oni, to je jedna z nejlíp jaksi umístěných profesí z hlediska zodpovědnosti v poměru k tomu, jak ovlivňují společnost. Společnost ovlivňují výrazně, pořád, i když ten svět se taky změnil a upadly ty noviny, Facebook a weby, ale zodpovědnost nemá žádnou. No jo. Já už vůbec nevěřím médiím. No tak Češi jsem koukal, jsem se připravoval na... ne. Jste jedinej teda, kdo se ne, připravoval. Ale v Česku je velmi nízká důvěra k médiím. Neznám korelaci mezi tím, jestli je to vrozená česká skepse, anebo jestli je to kvalitou místní žurnalistiky, ale je kolem 60% lidí nedůvěřuje médiím. Je to víc než v západoevropských zemích, ale třeba i víc než na Slovensku, myslím a tak. A já se tomu nedivím. Jako já důvěru v ty média. Mám média, ke kterým trošku víc věřím, a pak jsou ty ostatní, a tam si to musíte když tak dostudovávat sám. Je-li kde, je-li jak a rozumíte-li tomu? Mm-hmm. Jak byla ta věta s tím laskavým humorem? To já budu vyprávět i na večírcích. No to ne, to si můžete najít v usnesení Rady České televize. Já to mám, kdybych tady měl teď chvíli, tak bych to našel. Já jsem si to tenkrát schoval, to když nás po prvním roce, když jsme dělali s Jiřím Ornestem a Josefem Hrubým pořad 22 za ředitelování pana Matého, což byla taková naše představa, jaksi trochu jinýho humoru, než tenkrát Česká televize produkovala. Byl to záměr České televize hledat nové odstíny a valéry, jak říkáme, toho humoru. Valéry. Tak my jsme dělali 22 u Jana Šterna, což byl člověk, který pro nás měl pochopení i chuť. No a zápasili jsme tam s nějakým diváckým zájmem na druhém programu. Jsme se pohybovali někde kolem procenta, prostě bitva o život. Ale některý lidi to výrazně zase zaujalo, protože to bylo tak jiný.
Ostatně je to na webu, každý se na to může podívat a jsou takový Hare Krishna příznivci, že jednou za čas dělají oslavu v kině Oko, kde se to pouští. No a po roce z toho byl najednou skandál, my jsme se věnovali takový pseudopublicistice, my jsme už tehdy parafrázovali hodně novináře, my jsme dělali 3 televizní takový novináře. No a Rada České televize pod vedením pana Jiráka tehdy doporučila ten pořad zrušit, protože, a cituji z hlavy, nesplňuje prvky tradiční prvky českého laskavého humoru. Je fakt dobrý, ale... A po roce, stejná rada, po roce, to už tam byla druhý rok, napsala, že to je jeden z nejlepších pořadů humoru, ještě s jinýma nějakýma, který vyjmenovali. Čili jeden rok vyhodit, druhý rok pochválit, jaksi konzistence nulová. A ten český laskavý humor, to je žvás, který taky vybudovali novináři. Tady vybudovali novináři několik falešných model. Takový modly, který pořád opakujou. Pokora, laskavý humor, a tak dále, a tak dále. To vidíte někdy, když jste na to fajnšmekr jako já, tak to najdete. To stačí, když sportovec je úspěšný, je mladý, přijde novinář, on mu dá rozhovor, dobrý. Přijde druhý, ten mladý úspěšný sportovec řekne, teď mě dej pokoj, a druhý den je článek, že spichnul už po prvním závodě. Ta osobní vazba v naší osadě, jak si hraje vždycky dominantní roli. A tady se to, ta pokora interpretuje úplně falešně. Tady vlastně dostáváte pořád defenzivní instrukce, abyste byl pokornej, hlavně buď z těch, jako je tam kus toho komunismu, hlavně se soudruhu soustředit na kolektiv, naše společné výsledky, naše brigáda socialistické práce, to o to v životě jde. Já vždycky říkám, a na hřbitově pak všichni leží, nikdo tam není u těch hrobů. Tam je každý sám, a když tak tam chodí rodina. A teď je to samozřejmě nepoměrně lepší, není to, jako to bylo v komunismu, ale je taky pokora pořád. Ale pokornej máte být, když něčeho dosáhnete. To znamená, že nespichnete. Protože pokud jste úplnej nímant a jste pokornej, si toho nikdo nevšimne. Protože vám nic jiného nezbývá. Nezbývá, jasně. No, já nemám nic připravený. Tak já to je dobře. Budu lítat z Mosta do prostředí. Dělejte si, co chcete. Řeknu možná na úvod. Ještě úvod asi. Že no taky jste v zajetí, že má být úvod. Měli musí. Obrovský úspěch a spoustu mailů po tom našem povídání v XTV, který jsem pojal sice jenom monotématicky. Ale Xavere, obrovský úspěch v intencích a relacích vašeho rozměru. Jasně. To je důležitý, protože tam máme další modlu falešnou. Z Austrálie mi nikdo nepsal. Ne, jako další jasně. Falešná modla je všichni. Všichni říkají. To jsem neřekl. No vy ne, ale to říkají lidi a často je to v novinách, že diváci zahodili, diváci odsoudili, divákům se líbí. A tam jsou čísla. A vy vidíte ty čísla. A vidíte je na YouTube, ale vidíte i v televizi, dostanete čísla přesný. A to, co píšou někdy oni o tom, jak většina a všichni, je úplnej blábol proti číslům, který dostanete. A vždycky, když někdo říká všichni, tak já říkám, je jich víc jak 9? Protože někdy ne. No jasně, ale počkejte. No já sám to nechtěl. Jako ne, ty jsem to pokazil celý. Ale řeknu vám to přesto, protože moje teta třeba ano. Říkala, že ten rozhovor od půlky probrečela. Tak pozor, nelezlo na tetu něco, nebylo jí blbě. Ale pane Krausi, to takhle. To já jsem s toho měl dost prostě dojemný. Bavili jsme se vážně. Ale jo, věcech, ale tak, fakt se to povedlo, si myslím. Ale nebojte se schodit i vážnou věc. Nebo se skončíte. Hele, vy jste teď v radě, ta je nakažlivá. No, to je. Tam je tahle infekce českého laskavého humoru. To je horší než koronáč ještě. Tam použiju. Dejte si na to pozor, abyste to tam nechytil. A to se vás budu ptát. No, takže budu jenom, co si vzpomínám. Jo. Co to je za výrok, že jste znesvětili Newsroom České televize? Kde se znesvětili to jsme Newsroom České televize ve skeči, který, to byl můj oblíbený skeč. Ale kdo znesvětil? Počkejte, já vám to musím říct. To byl skeč, který se jmenuje Honička. Můžete, myslím, že na YouTube není, ale já mám obě verze. To byl sketch, po kterým nás vyhodili pak z České televize. A byl
to skeč o tom, že učitelka ve škole je protivná a takovej desetiletý kluk na ní udělá takhle. A od toho momentu ten skeč je němej, jenom s hudbou, kdy oni jdou do té rodiny, že takhle udělal ten kluk a tak dále. Pak jde k soudu ten chlapeček, ten soudce ukazuje, že dělal takhle a jestli dělal takhle. A celý skeč je tahle ta metafora o tom sprostým gestu. A končí to tím, že jsou zprávy České televize v newsroomu, kde je zpravodaj, který mluví, taky neslyšíme jenom hudba, a říká, že tenhle ten chlapeček, a ukáže se vedle něj fotka toho chlapečka se záběrem, jak udělal tohle gesto a že byl jako odsouzený. A na to skončí ty zprávy, jako ta znělka, ten zpravodajce takhle zvedne a odchází a je od pasu dolů nahej. Jo, takhle. Tak. Kým to jste znesvětil? Počkejte, my jsme v prostoru zpravodajský, tam ty jejich kanceláře to točili, aby to mělo autenticitu toho prostoru. Jasně. A musím říct, že ten současný ředitel, pan Šámal, který tam je asi 50 let už, to byl on, kdo řekl, že jsme to znesvětili. Šámal. A já jsem tenkrát říkal, my jsme to nemohli znesvětit, protože ta cimra nikdy nebyla vysvěcena. Ale z toho vidíte deformovaný pohled na svět, jak humoru, tak zpravodajství. Jasně. Jako do naší cimřičky nikdo nesmí chodit dělat legrandy. Protože my zde děláme svaté zpravodajství. No jo, teď jste byl v tom Fitesu, jsem zjistil. Ano, několik let, 7 let, no tak já měl k Fitesu velmi romantický a takovej dlužní vztah. Protože já nevím, kolik mě bylo, jestli mě bylo 15 nebo kolik. Já dostal jenom obálku, že se mám zúčastnit oceňování herců ve Fitesu, jaksi organizací Fites. Dostal jste Citron taky? Počkejte, to bylo nějak 68. nebo tak. Protože Fites byl známý, to byla vlastně v uvozovkách revoluční organizace, protikomunistická, taková jako intelektuálně filmařská, ideově postavená na tom, že už taky jako chtějí dělat něco normálního, ne furty. No a bylo tam velmi dobrý vedení a to pak celý rozprášili a Fites byl hned zakázaný. A než ho zakázali, tak bylo nějaký shromáždění, kde mě pozvali, mě bylo asi 15. Mě do té doby žádná organizace nikam nepozvala. Kromě třeba katolický církve, jsem byl na křtu nebo něco takového. Tak já tam šel, byl jsem poctěný, že mě zvou a dostal jsem odměnu za herecký výkon ve filmu Na Žižkově válečném voze, nebo co, 5 000 korun. No, Xavere, 5 000, tehdy bylo jako dneska 30 nebo 50. A já byl úplně konsternovaný. A pak, jako jednak jsem si říkal, že jsem fantastický herec, když jsem na to dostal dalších 5 000, protože můj honorář na tom filmu byl asi 2, nebo já nevím kolik. A pak jsem ale zjistil po čase, že jsem to dostal proto, že oni vědí, že jsem z 5 dětí, že to tam někdo řekl, a že jako jsou takový šikovný, takže mu taky něco dáme. Že to vzniklo z takový, až bych řekl, familiární báze. Jsem se tak dozvěděl. No ale můj vztah k Fitesu a souhledem na tu historii, kde tam byl Fridž, Forman a tak dále, jsem si pak řekl, že bych se měl pokusit to vlastně tomu Fitesu vrátit. No tak jsem se o to snažil. Ono to moc nejde, protože ta doba je jiná. Ale jsem vděčný za ty roky, protože já jsem tam poznal něco, co jsem nikdy předtím nezažil. A to je kolektivní rozhodování. To pro mě byla úplná novinka. Já jsem nikdy v životě nebyl v instituci, kde by se hlasovalo. To mám teď, no. No a já jsem to vlastně na Fitesu poznal. A to je teda jaksi demokratický spolek lidí, kteří si ho sami utváří. To není strana, to není nějaký orgán představenstva ve firmě. To je zájmový spolek, dá se říct, takže tam všechny ty nekalý motivy nejsou. A i tak bylo zajímavé sledovat, jaká zátěž to je, to hlasování, jak vlastně, přestože proti tomu nic nemám, protože některé věci jinak dělat nejde, tak některé věci vám prostě přesto projít nemůžou. A taky je to závisí na náhodě, na účasti, kolik přijde. Poznal jsem ty proceduralisty, to jsou ty lidi, co chtějí, aby to bylo přesně ta procedura, což je taky důležitý a tak. No tak my jsme se snažili tenkrát vybojovat zákon o
české kinematografii, aby stát se zavázal, že bude podporovat film. Já myslím, že dneska dává asi 500 milionů Česko. Možný, jo. Stát. No a to je mnohonásobek toho, co dával tenkrát, protože tenkrát film spadal do oblasti podpory kultury, kde jsme dávali ani ne půl, nebo kolem 0,5%, ale byly tam i památky a církev a já nevím co všecko, takže tam bylo málo peněz, tak ono se to pak od té doby zlepšilo. Ale měl jsem několik jednání třeba s Paroubkem tehdy, který nám to slíbil a vlastně to i navrh ten zákon. Pak už ne, pak jsem jednal s paní Němcovou, ta řekla, že proti tomu nic nemá, pak už jsme se nikdy neviděli. A takový, no tak mě to tak jako přišlo něco, co bych rád vrátil té organizaci, která jako jediná se ke mně chovala tak hezky. A rozešel jste se v dobrým smyslu? Ano, já jsem se rozešel, když jsem odešel na Primu, tak jsem okamžitě rezignoval, protože jsem řekl, že bych byl ve střetu zájmu. Jo, vy taky, Lučo. No byl bych, protože... Každý je dneska ve střetu. Ne, já bych byl ve střetu zájmu, bych nebyl ani, ale... Já už jsem to jednou zažil, Xavere. Když jste v komerčním médiu, tak takový ty malinko připozaschlí intelektuálové jsou potom jaksi vůči vám podráždění, že nerozumíte jejich intelektuálním jaksi produkci a plodům. Zažil jsem to kdysi v divadle a různě jinde. A já jsem naopak vlastně ten svět, kde jsou dotace, úplně opustil. Já jsem v komerční televizi, v komerčních divadlech. Já nejsem nikde, kde jsou dotace. A říkal jsem si, FITES nebyl sice instituce na to, aby vydindával dotace, na to nebyl. Ale přece jenom to bylo spojení těch lidí, kteří pracují hlavně v české televizi, což je daný ne tím, že by to jinde nešlo, ale jiný komerční televize vůbec tu produkci nemají. Dokumentární tvorbu, dramatickou tvorbu nebo dramatickou tvorbu na takový úrovni jako česká, to znamená na základě literatury faktu a podobně, tak to u nás ty komerční televize jsou nepoměrně jinde a mimo ten zájem, který FITES hlavní měl. Jasně. Pane Krauzi, řekněte mi, kdyby se opakovala podobná situace, jak jste kdysi odcházel rozčílený od té Báry Tachecí, že už by se vám to dneska nestalo? Že jste lidský, stalo. Že jste lidský jinde? Ne, stalo. Fakt? Já když mě dolže do ksichtu, tak hlavní síly soustředím na to, aby ho nezabil. Ale prosím vás, jste povznesený, jsem myslel. Ne, povznesený můžete být, ale nesmí to být jaksi zločinná konspirace v tom, že se někdo splete a říká nepravdu, nebo má omyl, nebo má špatně, všechno chápu, to já dělám taky, se pletu furt, já nevím co. Ale když vám podkládá jaksi nějaký chování a úmysly, tak to ne. To je jako ta moje autonehoda slavná. To je jako oni vám vytvoří celý příběh. O autonehodě nic nevím. No a měl jako autonehodu, kterou jsem neměl, že jo. Si vymyslel tadyhle super seznamu, okay. Jejich známý Plátek. A tam pan z té, jak se jmenuje? Porybný. Ne, ne, ten, teda oni mu říkají novinář, já jim říkám Písadla. Ten Písadlo, Zápal, David Zápal to vytvořil hlavně. A on si vymyslel celou story, jak jsem měl autonehodu. Že jste měl nehodu? Autonehodu. A nic se vám nestalo? Ne, nestalo. Že ještě on tam popsal, jak jsem se posmíval těm lidem, až jsem nemocný, jsem si prohlížel. Pak se ukázalo, že ten člověk na to auto nabouraný 3 měsíce a tak dále. Tak na tak u soudu se to všechno ukázalo, tak jsem vyhrál nějaký peníze a omluvu, která visela na tom... Supru vypečeným. Tak to se omlouvám. To jsem, vy se neomlouvejte. Mě měl... těší, že někdo, kdo to neví. Protože vás mám za celkem dobrýho řidiče. Já jsem kvůli neměl... Kvůli těm semaforům. Ne, ale já neměl žádnou jako nehodu. Já to jsem... je kauza semafory? Co? Na každém semaforu, když stojím, se na vás vzpomenu. Jo? Vy jste jednou někde úplně nevím, v jaké souvislosti, promiňte to slovo, plácnul, jen tak nemoděk. Že poznáte, když klikne, nebo cvakne, nebo se rozsvítí ta oranžová, že někdo teprve začíná řadit. Ano. A někdo až na zelenou začíná řadit. Ne, a mě zajímá, kdo vyjede první, to jsem já. Tak, jasně. A já si to od té doby pamatuju. A vždycky mi to tak rozčílí. Jako, ještě vám něco řeknu. Ještě vám řeknu, a to je tajný jenom tady pro stream a vás. Pozor, je tam docela hodně lidí online. Ano, počkejte. Ty, co řadě, já, jsou pomalí. Většinou mají horší auta. Než ty, co hned jedou. No, si všimněte. Tak to je nepozor. Ty, co jsou na křižovatce, první jedou, většinou mají lepší auta než tyhle. Pozor, něco jiného je dáma.
Protože já nevidím, když stojím za ním. No ne, a když je to dáma, tak ta se zde žípe se hrabala v kabelce nebo něco, tam to, na to beru určitý zohlednění. Ale jinak já jedu první a já mám zaprvé, už chci být pryč. Já jsem netrpělivý. Ale na druhou stranu, Xavere, teď, když některý lidi říkají, že rouška je osobní svoboda, jako omezená, červená je omezení osobní svobody, strašný. No jasně, no. A nevím, proč se to teda dodržuje, když roušky ne, tak proč semafory, hele? Budeme si jezdit a budeme chtít, chceme prostě úplně svobodně si rajdit. Já jsem tady provařil na pátečním streamu, že jsem vám poslal MMSku. Ano. Že jsem byl na testech. Na testech, no. A to, jak jako... Ale to je od vás ohromně jaksi korektně, já to ocenil. De fakt? No, opravdu. Já jsem si říkal, kdo to dneska udělá tak zodpovědně? No. A oni se vás ptají u těch testů na ano. Důvod. Na důvod. No. Aha. Proč chcete test? Já jsem tam test? Byl v noci. Jo? Aha. Samopláce tam byl v noci. A tam jsou tak v těch skafandrech a říkají, a proč jdete na test? Máte příznaky? Jako vůbec nemám příznaky. A proč teda jdete na test? A já jsem jim říkal, promiňte, já jsem vám zaplatil 2600. Ano. Tak jdu na test. Chcete slyšet historku ještě? Jako, jako bonus? Já jsem říkal, ne, protože budu v neděli velmi nablízko hovořit s Janem Krausem. A on říkal, děkuji, tak otevřete ústa. Jo, no tak takže vidíte. To, ale ani nevěděla, ale vlastně nevím, jestli to byla žena nebo muž, oni mají ty skafandry, byl jste na testech? Ne, nebyl. To je velký zážitek. Ne, ale to vás ctí. Druhá věc je, že když tady máte hosty, tak ten test vám pár dní vydrží, když je jenom na 24 hodin, ale dá se z něj žít. 72 mě napsali. Nebo 72, no, no a pokud nemáte příznaky, tak... Hlavně jsem zodpovědně ještě nikam nešel, jenom do jedné hospody, kde nikdo nebyl včera a dnes jsem nebyl nikde. No ale to je, víte, taky jeden z důvodů, proč sem přijdu. Protože já si myslím, že vy jste ve svém oboru a ve svém žánru profesionál. Oni vás hanějí, tyhle ty mudrolíni různý, ale oni, víte co, oni vás hanějí za něco, co z velké části vždycky jako ze všech různých stran mi radili, v uvozovkách radili, abych dělal já, abych neskákal do řeči, byl úctivý, hodnej, hlaskavý, já nevím, jaký. To jste vy. Vy děláte bezkonfliktní rozhovory, to je žánr, no. Ale ctíte to, že si zvete lidi se všema různýma, ze všech různých názorových spekter, protože si to můžete dovolit, protože s nima nemáte konfliktní rozhovory, což je správný. A to vy taky ne. Ne, já dělám zábavu, jako já dělám takový, tam jde hlavně o to, aby byla prča, když není prča, tak občas tam je někdo s něčím vážným, ale je to jiný koncept, je to vlastně koncept jaksi agresivnější nepoměrně než ten, ale to je žánr. Jasně, já ho dobře znám, ten žánr. Nikdo, no. Já ho znám líp než vy. No, ale ne, ale to je prostě váš žánr je jiný než můj, ale to tak je v talk show. A ty, co vám to vytýkají, že to neděláte jako kdokoliv jiný, je jenom vidět, že nevědí. Pak máte cross talk, hard talk, to jsou velmi intimní rozhovory bez diváků. Právě to, že já to dělám s divákama, tak tím už je daný jiný žánr, že jo? Jednu věc vám závidím, jako není to hezký, ta závist není hezká. To já mám s jídlem. S jídlem? No, já jsem strašně závistivý při jídle. Jo? Já závidím lidem jídlo, porce, všechno. Jako všechny moje špatné vlastnosti jsou v oblasti jídla a stravy. No, tak mě vám trošku závidím to, že vy jste jediný moderátor v této zemi, podotýkám. Na kterého se dívám kvůli moderátorovi. To je tak obrovský vítězství. To je tak něco hezkého. Protože já se nedívám podle toho, koho tam máte za hosty. Ale u všech ostatních komplet, Šíp a já nevím, kdo všechno, všechny i ty webové věci, YouTubeové, dívám se podle toho, jaký je tam host. No jak tak se, to mě. Jak se toho to dosahuje? To mě potěšením, že když mi to taky říkáte, tak to je samozřejmě roztomilá lichotka. No lidi to vůbec nechápou, že to je to nejvíc. Lidi, počkejte, který? Ty, co chodí do divadla, do kina, takzvaně normální lidé, nebo obyčejní, mě se zdá lepší normální, nic vidět nemusí. Oni dělají svoji práci, ty pokud možno rozumějí, tak tam je to důležité. A pak mají nějakou zábavu, něco mají rádi. A proč mají něco rádi, je jejich věc. A nemusí vědět, proč ani. Mám, nemám. Já mám taky rád některé věci, a do dneška nevím, proč některé.
Ale ty, co v tom oboru pracují, ty by to vědět měli případně, ale Xavere není oblast, kde by bylo míň lidí kvalifikovaných, než jsou televizní formáty v Česku. Tady je famu, damu, jamu, hamu, amu, všichni se učí, a všichni se učí filmovou tvorbu, světovou kinematografii. Oni se spíš jako učí být filozofama a tvorbu, kterou pak celý život třeba ani dělat nebudou, protože film je dost drahý pořád. A televizí se vždycky pohrdalo. Televize byl aušus. A ona je něčím hospodou. Televize je putyka něčím. I když samozřejmě ne. Dneska, když je RTV už a máme kvalitní seriály a podobně, jak už to tak neplatí, protože my říkáme televize i tomu, co se streamuje. Tohle hospoda, když vyšije s tím nápisem Xaver Live. No, však to no, tak bylo myšlené. No. Ale tak se tím pohrdalo na těch uměleckých školách. A jako té plebs a tam dělají ty, co neuspějí u filmu. Tak no a to postupně vedlo k tomu, že tady tomu skoro nikdo nerozumí. Skoro nikdo. Já nevím, jak dneska to je, já tam samozřejmě nejsem se, u toho. Já se bojím, že jenom my dva. Ne, to ne, ale já nemyslím, moderátor si to většinou zjistí. Je to jeho přirozený zájem, jak se to asi dělá a tak. Ale ty okolo, ty kameramani a ty střihači a ty produkce a ty většinou o tom moc nevědí. Vždycky mě pobaví, když jste byl někde na rozhovoru, teď dlouho ne, tak otázky typu. Je v Česku dost hostů. Jak dlouho vydrží vaše show? Já už to začínám zapisovat, protože... To, jak dlouho vydrží vaše show, to není jenom u show, to taky se někdy ptají i v jiných oborech. A já vždycky říkám, no mrtvej to dělat určitě nebudu. Ale to je otázka, proč se tak někdo ptá. Protože jsou jenom dvě možnosti. Jedna je, že se ptá, protože už se z toho může zbláznit a vy toho furt nenecháváte. Ale mě se tak ptali lidi na estrádách, kde na mě přišli, takže jsem si říkal, ještě bys na mě chodil se takhle jaksi masírovat. A druhá možnost je, že se naopak obávají, že už to dělat nebudete, což je lichotivější verze. Třetí věc je, to vlastně nerozhodnete vy, to rozhodne osud. Jasně, ale já to miluju, já to čekám na otázky tohoto typu speciálně směrem k vám. Mě to hrozně baví. No, je několik, který jsem vždycky dostal všude. Jedna byla, jak si vybírám hosty, nebo kdo mi vybírá hosty. No, jsem dostal vždycky všude. A vždycky říkám, že má otázku. A pak byla otázka, kdo to je pan Odvárka, vždycky všude. A pak bylo velmi často, jak dlouho to budu dělat. A tohle to s těma hostama to už opadlo, ale dřív to býval hit. A dokonce některý, když se vás na to ptali, tak se snažili mít takovej starostlivý výraz, že se o vás bojej. Budeš mít dost hostů? A měli takovej, vypadali jako procítěný jogurt trošku. Budeš mít dost hostů? A bylo vidět, že se doma nervujou někdy v noci, jestli Kraus bude mít dost hostů. Řekněte mi, viděl jste některýho z těch slavných amerických naživo? Naživo ne. Já jsem viděl dva. A byl jsem z toho úplně vedle. Viděl jsem Lettermana. Naživo jsem je neviděl. Jay Leno, ani zaprvé jsem nerozuměl ani slovo. No to je, ale ani slovo. No to je jedna z věcí, s čím mě trápí, že bych nerozuměl tý srandě, jako, protože já to tak pochytám, ale je to taková turistika. A bylo to pro, to vám ještě řeknu, bylo to pro živák s chodou okolností ve stejném sále, asi rok po sobě. A oni tam měli úplně neznámý lidi. Říkají, toto je bubeník z kapely, já jsem to jméno v životě neslyšel. Ještě bubeníka, proč tam není zpěvák aspoň. Ale úplně tam byli jako indiferentní, protože to byla vlastně jejich show celý. A on na ně chvilkama, speciálně teď Jay Leno, na ně jakoby zapomínal, což byla jedna z těch, jedna taková marka, jo. Protože oni už chvilkama jako měli tendenci. Že by něco řekli. Tady. A Jay Leno jsem kdysi velmi sledoval. No. Ale Termana taky. Ale naživo jsem neviděl ani jednu. Chtěl jsem, to se nepovedlo. Něco tam bylo. Ale studoval jsem i Johnny Carsona a jako jsem si to... Já to objevil po revoluci. Já když jsem to objevil, tak já z toho byl úplně v transu, protože jsem si říkal, to je nejsvobodnější, co jsem kdy viděl. Tam si můžou dělat všichni, co chtějí. Nejen moderátor. Tam je to vlastně jedno. Už... Asi to neřeknete, no. A já se zeptám, přišla už nabídka z Netflixu?
No, z Netflixu nemůže přijít nabídka. Protože tam ta relace není dobrá, víte? Pro Netflix by to v rámci jejich regionálních jaksi konceptů bylo drahý a já bych přišel o publikum. Jak to? No tak kolik má Netflix předplatitelů? No, jo, tak takhle, no. Až budou mít všichni Netflix. No. Ne, ale počkejte, to je ta... Jste nepokornej teďko, jo? Já bych vás tam rád viděl. Ne, jste nepokornej. Musím vám to ksefere. Jak jsem to říkal s tím jogurtem? No, takový procítěný jogurt. Ne, počkejte. Tady na to koukají lidi, kteří na to koukají. Díky tomu to je ten pořad. Dostanou do toho tu nechutnou porci reklamy, která to financuje. A já pak jim řeknu, moji milí diváčci, mějte se tu pěkně, já odcházím. Jako taková pražská kavárna rádoby na luxusní tady v současné době módní platformu, kterou já mám moc rád jinak, na Netflix. Takže tam se na to můžete dělat, zaplatíte si předplatné měsíčně 250 Kč nebo kolik. Z nich velká část už platí koncese na vás, tadyhle do Český, tam je pumpne jedna televize a oni přijdou o tuhle tu možnost a pak je teda další věc, že by to asi nemohlo být na YouTube, kdybych byl na Netflixu. A YouTube má zase pro mě ten velký půvab, že to může vidět kde, kdo, kdekoliv, kdykoliv. Takže tam na to kouká ohromné množství dětí, což mě ohromně fascinuje. Vždycky přijde nějaký 8letý a říká, minulej týden to bylo dobrý. To se dělo. Já si říkám, pane bože, co tam bylo. No a pak ty Češi v zahraničí, tak jako to pro mě je hrozně něco, co mě strašně na tom těší. No. Největší počet lidí to vidí Češi, druhý jsou Slováci, třetí je Británie. To jsou Češi v Británii. Čtvrtá je Amerika, pátý až je Německo. Kolik lidí se dívá v Kolumbii, tak pro zajímavost? To myslím je tuto dva, jeden je ségra a druhý je, kdo šel k ní na návštěvu. Ona nám to tady vyprávěla, Fix TV, no. Velmi vtipně s pointou, že hned volá, co si to měl za košili? Jako... Ano, to ona volá, to je pravda. Ta to má jako svůj pravidelný pořad a ono můžete vidět, kdo vás sleduje, i město a tak dále. A já myslím, že v Kolumbii je sestra sama Eliška. No to. Jo? No já se musím podívat tady. Jo, ještě mám jednu za sebe. Já jsem se teď někdy v autě jsem si to pouštěl. Jak jste byl lidé z praxe nebo praxe? Jo, jo. A vy jste tam normálně natvrdo řekl, že jste odešel z České televize kvůli cenzuře. Ano, ano, to jsem odešel skutečně. Vás potkala jako vyloženě cenzura? Ano, ano. Jo. Oni se mnou začali jako cvičení, jak mě to znechutí, takže mi snížili honorář, to byla ekonomická krize. Já jsem se ptal, jestli si snížili platy, tak jim říkal, že o tom uvažujou, ale u mě už to bylo rozhodnutý. A pak tam byl ten odstavec, který mimo jiné jsem dal všem novinářům a žádný ho neotisk. Nikdy ho neotiskli novináři, protože oni mají hodně kamarádů v Český, víte, oni tady ty rodiny v Praze, to je všechno propletené. To je takový skladiště pražských novinářů trošku, nebo jejich rodina, příbuzných a maminek a strýčků. A já tam měl odstavec, nově daný paní ředitelkou Fričovou, do té doby, kdy si mojí kolegyní a spolupracovnící a pak si zřejmě řekla, že mě převychová, že budu hlásit hosty 14 dní dopředu i okruhy témat. Ajaj. Tak já jsem z Česky odcházel podobně, akorát to nebyla Fričová, ale nějaký pan Ziegelbauer, který mi normálně cenzorsky... No, tak já se musím tady vrhnout. Jindřich Čipera píše, dobrý večer, pane Krausi, naprosto vážně. Xaver vám dá kontakt, podpořím vaši kandidaturu na prezidenta. Vtip, nadhled, humor, nezávislost na hrad patří a navíc první dáma tomu dává šmrnc, pojďme hlasovat. No to vy byste mě zlikvidoval život, pane Čipero, protože já nechci být prezidentem a za prvé nechci, to je nejklíčovější, a za druhý bych se na to opravdu nehodil. Já nejsem člověk do těch formálních protokolů a procesů vůbec. A teď v tom, jak se jmenoval ten seriál skvělej? Atentát, no. Ale přesně ono. Já vím, ale tak to byl takovej jako trošku zvláštní ten, ale já jsem šťastný tak, jak žiju. A já bych byl
Já bych to, kdybyste mě chtěl hodně potrestat, pane Čipero, tak byste ze mě udělal prezidenta. A nejenom v Česku, kdekoliv. Byl bych zoufalý. Přitom já jsem si říkal, jak by to bylo hezký, kdybychom skončili spolu v druhém kole. No. Tak něco. No takhle, Xavere, já myslím, že vy taky nebudete prezidentem, protože tady jedna z těch věcí, která se trošku podceňuje, je, že on ten prezident nakonec musí získat docela dost hlasů. Opravdu dost. Mm-hmm. Je to přes 1,5 milionu, nebo kolik jeden, no, každý no, z nich, no, že jo? No, no. A tam hrajou důležitou roli různý aspekty ještě, který většinou ani ty intelektuálové v uvozovkách většinou nevědí. Ten ksicht už vynechte, jo, teď, jak budete. O ksichtu vašem nemluvím, to je na vás to nejlepší. Ale ne, tam je řada aspektů a taky, jak se lidem jevíte, jak na ně působíte a řada z těch aspektů hraje velkou roli. Druhá důležitá věc je, že jako první předpoklad je, že musíte chtít být prezidentem, tím to u mě padá, tím se my dva lišíme. Jo, takhle, takže nic. No, vy taky nebudete, ale vy chcete, já nebudu. Ještě před rokem pane Krause mi říkali v radě České televize, v životě ne, prosím, kdo by tě tam zvolil. Ne, to se mně líbí, že vy jste v té radě, protože jsem zahlídnul, jak si to jak některý se tvářili. Jako prostě to najednou není diskriminace, že tenhle člověk ne. Já jsem si říkal, proč tenhle člověk, proč Xaver ne, jako. Jako, že má jiný názory než vy. No o to víc tam je potřeba. Hmm. Tak Josef Mach nás zdraví, pan Mach je mimochodem záchranář. Tak aha, je, tak jeho zdravíme. Pane Machu, máte to těžký a tak zdravíme. Dobrý večer všem z Českého Krumlova. Přeji dvěma nejmoderátorům, ať se daří, pan Pavel. Děkujeme. No, vy budete číst všechny ty přání takhle? Ne. To je trošku jako na pohřbu. Libor Černý píše koncesionářský poplatek, že posílá. Mimochodem, co si o tom myslíte? Zvyšoval byste je u České televize? Protože teď to slyší, všichni se mě na to ptají. Jak kdybych to mohl ovlivnit? Ne, to můžete se ptát kdykoliv. Většina lidí bude vždycky pro toto zrušit. Jako bodej, to jsou peníze, které mají lidi pocit, že jsou zbyteční na placení. Druhá věc je, dlouho to tak nebylo. Bylo to potřeba z jednoho prostého důvodu, že to garantovalo tu výrobu, kterou komerční televize nezastanou. Ale když jste u koncesionářského poplatku, Česká televize pro mě je jenom jeden problém. Dramatická hraná tvorba, animovaná, dokumenty, v pořádku. To je skutečně alternativa ke komerčním televizím. Seriály jsou jiný než komerční televize. Řada látek má jinou hodnotu dramaticko-kulturní než komerční televize. Problém je zpravodajství. Oddělte to zpravodajství od té České televize. Lépe řečeno, tak a dělá Česká televize nějaký zprávy, takový jednoduchý, protože dneska ta role toho zpravodajství zdaleka není tak důležitá, jako v době, kdy se musela hlídat ta vyváženost, aby tedy mezi těma názorovejma proudama byla garantovaná vyváženost, aby se nezmocnil jeden názorový proud celého mainstreamu. To se stejně stalo. A Česká televize, Český rozhlas, jsme jako veřejnoprávní politický názor, jasně, který mají a ať si ho mají, ale myslím si, že Česká televize v oblasti hrané tvorby a podobně je bez problémů. Problém je i zpravodajství, který je drahý, je zbytečně, bych řekl, přefinancovaný. Jeho role s ohledem na možnosti webu, internetu a tak dále není žádná vyváženost, se dneska nemusí hlídat, protože není monopolizace zpravodajské informace do jaksi společnosti. A další věc je, že podívejte se, co je za nemravnost třeba, že politická diskuse s panem Moravcem je v neděli v poledne. To je z 90. let. Jako, já jsem proti tomu nejen, aby tam byla politická diskuze, a bohoslužba taky ne. To ať si dají v 10 bohoslužbu třeba. A v poledne ať dají něco na nedělní poledne. Mm-hmm. No. A politická diskuze ať je večer v 9:30. A druhá věc je, to je politická diskuze, kde diskutují politici. No to nejde. Mají diskutovat komentátoři o politicích, politici s komentátorama. A jak si... Má tam být ta názorová mlejnice a ne, že tam chodí politici říkat svoje teze, oni říkají ty floskule volební a propagační a to jim se nelze divit. Ale v neděli v poledne to je jako úplně uchylně. Já jsem řekl jenom takovou drobnost na DVTV, kde jsem byl na nějakém povídání, že by se mi jako víc líbilo jako divákovi, kdyby se v takovém pořadu střídalo víc moderátů. Ano, to vím, no.
Kdybyste viděl, co se stalo, normalizátor přichází do televize. Ne, tak ono se všemu říká teď normalizátor a myslím, že velká část těch lidí neví, o čem mluví, protože normalizaci já ji zažil poměrně intenzivně. Normalizaci dělají oni, když tak. Jestliže říkají, že to nikdo jiný dělat nemůže, tak dělají normalizaci oni. Druhá věc je, tak se nemusí střídat, tak až udělají dva ty pořady, ale v půl desátý večer. A může být každý den a každý den s jiným moderátorem. Oni si diváci vyberou, ono z toho něco bude. Tohle to je archaický, zastaralý. Druhá věc je, pan Šámal, já proti němu nic nemám, on je tam 30 let nebo kolik? No to nejde. Jako ty zprávy jsou dneska o něčem jiným, než když tam jako vstoupil. Podívejte, oni se, ti šéfové České televize, radě České televize normálně smějou k sichtu. To asi tušíte. Jak to no. Když jsme se ptali na to vyhazování ze studia, co psal pan Železný na Facebook a tak, a jak je to s tím nádvoří, nebo jak to bylo, Ludvíka Svobody, nábřežím, že, a tak, tak nám řekl pan Šámal na radě, že to je taková metafora. A to můžete říct na všechno. Ne, já vím, dobře. Já když vás teď jakkoliv urazím, tak můžu říct potom, to byla, pane Krause, taková metafora. Nebo vy mě, nebo řekneme o komkoliv cokoliv. Ne, tak takže to počkejte. Takže tam nenese vám nikdo zodpovědnost za nic. Ne, ještě se abyste tomu rozuměl. Novináři mají ještě jednu výhodu. Když já řeknu, že jste zloděj, vy řeknete, že na to nemám důkazy, já řeknu, mám podezření, mám zdroje a ty zdroje a je to v zájmu společnosti, abych o vás informoval jako zloděj. A pak se prokáže, že jste byl očerněný neprávem a vy řeknete toho Krause, co mě očernil, s tím něco uděláte, tak já řeknu svoboda slova. Jasně. A nebudu politicky diskriminovaný majitelem, protože každý novinář mají majitel. A novináři začnou zvát, že majitel je diskriminuje, protože oni chtějí psát svobodně. No, to je svoboda lži, to nejde. To jako svoboda nesmyslu se nemůže jaksi podporovat. Ale tohleto, ta struktura, to zpravodajství má být neformální, jako to je v řadě zemí. Ty lidi sedějí u notebooku, mají nějaký papíry, jako to má Česká televize v podvečer. A večer začnou akvabely, oni tam chodějí, mají ty nacvičený pohyby. No, to jsem nikde neviděl, to vypadá jak turecký zpravodajství. Jako no. Úplně, jako, a vlastně mě to něčím přijde, že to je anomálie, protože to nejsou blbí lidi, ty lidi jsou docela jako při smyslech, třeba sportovní jsou dobrý. Pak je tam pár dobrých redaktorů, většinou jsou to ty, co byli v zahraničí, si všimněte, ty bývají o úroveň lepší. A nejsou to žádný lidi jako hlupáci, oni by se dobře v té práci použili, ale ta šablona, to je mrtvol. Julie tady píše, vážený pane Krausi, díky za vaši knihu Můj soukromý buzines, já mám mimochodem tady, to kvůli podpisu. Kniha je skvělá, nejvíc jsem se pobavila s vaším buzinesem na táboře při hledání pokladu. Poklad, no jo. A to jsem se vážně smála nahlas se slzami v očích. Já tím nebudu dneska zdržovat, no, já můžu asi každý doporučím, já tady mám kvůli podpisu. Ano. Protože pana plukovníka, plukovník byl halíř. Ano, halíř. Halíř jsme probrali už minule, to je zase moje oblíbený. A to je... A víte ten tábor, co tady ta čtenářka nebo divačka zmiňuje? To je ono. Oni udělali chybu takhle. Je pravda, že oni mysleli, že všechny děti uspějí. Já si dával poslední cigáro, než jsem si šel lehnout v deseti. Tak jsem si dával. No. Tím jsem viděl, kam to dávat. A já teda šel hledat poklad. To bylo zadání. A oni na mě dělali, ne, musíš dělat bojovku. Já jsem říkal, ne, my máme najít poklad. No jasně. Takže za prvé, než jsi měli zkontrolovat, jestli i kuřáci uspějí. A pak to teprve, oni to prostě malinko podsekli, odflákli, no a pak ze mě udělali zločince. Ještě baví hodinky. Jo, hodinky, no. No jinak, to je to jedno. S otcem, jo. Ale nechci to, doporučuju, já ji mám i v iPadu. A mrzí mě, mám jednu výtku velkou. Ano. Audio. Ano. Oni mě to nabídli, já jsem o tom přemýšlel, vzal jsem si dva dny na rozmyšlenou k Xavere a pak jsem řekl, že ne. A proč? Protože, jak jsem o tom dva dny přemýšlel, tak jsem dospěl k téhle definici. Já jsem to nepsal proto, abych to čet. Já jsem to psal proto, jestli někdo bude chtít, ať si to přečte. Když to začnu číst, začnu tomu dávat nějaký výraz, který je pro mě v tom nepatřičný. Já co chci říct, to řeknu.
To přečte někdo jiný. A co? Ne, to už vůbec ne. No to ne. Ne. No, to by tam dělal dramatický výrazy. Já si sám některé audioknihy pořizuju, ale hrozně jsem háklivej na to, jak to on čte, to si nejdřív poslechnu ukázku. Kolik máte audioknih? No tak moc jich nemám. Já mám hodně jaksi elektronických knih. A měl jsem třeba Thatcherovou. Bylo čtený dobře. Moc dobře čtený. Já jsem si některý pustil tu ukázku, já to nemůžu vidět, že když tam je, a teď vám povím, tady jo, a začne takhle dělat, tak já bych letěl. Dejte na můj poličku. No, tak ukážeme si poličky. Ukážeme si poličky. A knihy teda moje. Jo. No a já tady dám Kraus a podívejte se, který mám Krausovi. No mám vidíte, no tak vy tam to máte hodně. No. Neboli všechny, vlastně. No a já vám nikdo mě ještě nepřekonal v poličce. Nikdo, pane Krauzi, nikdo. Nikdo vás nepřekonal? Ne, ne. S kým jsem si konfrontoval poličku, každý prohrál. To mám trošku ten mobileček, vždycky na něj koukám, tak jim tomu přemýšlím. Podívejte, já tady mám samozřejmě... Počkejte, já musím najít knihovna, jo. No a tohle jsou moje knihy elektronické, které já čtu. Já miluju elektronické knihy. Protože miluju, že si můžete elektronický. Udělat... No? Já se bavím o audioknihách. Já vím, já vám ukazuju elektronický. Jo. Vy nemáte knihy elektronický. Ty mám v iPadu. No a já zase nemám audioknihy, ale mám elektronické knihy. Oni to tady ale vydávají dost málo, protože všichni milují ty český nebo co. Teda ty vázaný. To už je dobrý. A já miluju právě, že výpisky třeba, když si uděláte, tak on vám je rovnou dá jaksi na disk a tak dále. Pravda je, že já čím jsem starší, tím ty výpisky přibývají, až jsem zjistil, že já opisuju ty knihy celý. Takže to je jako nějaká moje porucha. No. Ale já e-knihy mám hrozně rád na práci jaksi s těma informacemi. Tak Luděk Rozehnal nás zdraví, posílá 2 kila. Dobrý večer, o novinářské odpovědnosti máte pravdu, ale zatím ještě v uvozovkách lepšího člověka bez odpovědnosti Zeman. Ale znám ještě lepšího člověka bez odpovědnosti Zemana. Takhle, jo. Ten plácá, co chce, a když je problém, zaplatí to stát. My, co si o jeho posledních výrocích myslíte? Píše pan Rozehnal. Podívejte, ten problém je v tom, že to, že on není zodpovědný, je jaksi věc naší právní normy, kterou jsme si vymysleli. On je ze zákona neodpovědný, nebo není trestně odpovědný. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že... To, že si plácá, co chce, to by mě tak v demokracii nevadilo. To, ať si plácá, kde kdo chce. Protože si za to nese svoje důsledky a politickou odpovědnost. Je pravda, že Miloš Zeman je ve svém druhém období, tak jak si se nemusí obávat o svou politickou kariéru. Ale abych řekl pravdu, to řešení těch věcí, trestní odpovědnost prezidenta a podobně je velmi vachlatý. O to na první pohled vypadá jednoduše, ale když pak jako stačí málo na to, abyste mohl prezidenta sundat, protože řeknete, že se dopustil pomluvy, tak to taky nefunguje. No. Mimochodem 6338 lidí online tady ještě nikdy nebylo. To nás těší. Michal H. posílá 135 korun a píše: krásný večer z Hranic, pánové. Mám skromný dotaz na pana Krause, jakou máte velikost košile. A já vím, o co jde, doporučuji to říct. 44. Dobře. To pak řeknu. Doporučuji to, jakože bych řekl, neřeknu. No, to je člověk, který se zabývá tím, že šije košile. Ale takový jako zvláštní. Tak já jednoho takového jsem taky znal už. Já jenom chci říct, že tady budu ještě zhruba 15 minut. Já to hlídám. 15? Tak to je víc, než jsem plánoval. No tak jako to jsem tak jako zaujímavý. Dobrý večer, mám malý dotaz na hosta. Jak vám chutná pivo ve Zbraslavicích místní hospodě? To nevím, co znamená. No pivo mě chutná, tak Zbraslavice tam, to je moje domovská obec částečně. Já bydlím kousek od. A ve Zbraslavicích můžete mít zbraslavický pivo, můžete mít Bernarda. Vy jste pivář? Nejsem, ne. Proto ten dotaz na to pivo beru jenom jako takovou, odpověď, která dělá příležitost k propagaci různých značek pivních. Jiřinka Lé píše, nebo Lí možná. Dobrý večer, můžete se ptat pana Krause, co si myslí o Ústavu nezávislé žurnalistiky? Tady jsem já v konfliktu zájmu. Jak to? Na Ústav nezávislé žurnalistiky je věc, kterou můžete mít madam i vy a kdokoliv. Seženete si výbor, budete 3, napíšete si stanovitého ústavu, požádáte o jeho registraci a budete mít ústav. To je všecko.
je to něco podobného, že tam je to slovo ústav, jako když jsem přišel Viktor Kožený a říkal Harvardské fondy. A lidi naivní, v té době jsme se v tom nevyznali, tomu podlehli. To, že má někdo ústav, není žádný problém, to dneska jde. To je formální označení nějakého společenství, právního subjektu. Není problém si zařídit. Já bych třeba mohl mít ústav pro šíření správných nosů ve státě. Dobře. Když se ho založím a teda musím ty stanovy dát schválit ministerstvu vnitra, že jo, a tak dále. Zaměření musí to mít charakter ústavu, to znamená, budeme studovat rypáky, můj a jiné, no a tak dále, tak budu mít ústav. Paní Broky vás zdraví, Jarka Broky. Zdraví. Zajímá mě, proč je vaše současná show v divadle Archa pro platící diváky kratší, než tomu bylo v divadle Ponec. Bylo mi ctí být hostem v roce 2004, byl po natáčení prostor na dotazy z publika, píše. Víte, kdo je paní Broky? Jarka Brokešová. Aha. To je ta dáma, co byla dřív mužem a... Jo, už vím, ona byla v jednom z prvních dílů. Aha. No, tak prvně jste se potkali v mojí show v Brně. Ano, ano. Jo, to máte pravdu asi. Tak teď má YouTube kanál, tak jenom toto, proč je to kratší? No, že by byla beseda s diváky, to nevím, kratší, ono je to pokaždý jinak dlouhý, protože někdy se to vleče trošku, někdy je to, se zapomenu, někdy je to zase kratší, ale ono to nemělo by to být delší než hodinu 20, a to je tam ještě písnička, že jo, 3-4 minuty, a myslím si, že to moc... Párkrát se to stalo. Jako bylo-li to dost delší, byl to nedostatek. Určitě chyba. Jo, no. Teď zpíval pan ministr. A dobře zpíval. Zpíval dobře. Já jsem mu pochválil. Pane Krausi, co si myslíte o chování Železného na půdě ČT, Gen Svoboda, Horáková a podobně, píše Rob. No tak vy tady vytváříte takovou, jaksi, takovou skupinu těch odpůrců. Ne, klidně řekněte, že... Ne, ale podívejte, já jsem Jakuba Železného pozval do pořadu Přesčas v době, kdy proti jeho otci jsem zaprvé byl já jeho odpůrcem v těch diskuzích o nakládání s politikou a s televizí a tak dále. A Jakuba jsem pozval jako hosta a ptal jsem se, jestli s tím má problémy, když je synem toho otce. A on říkal úplně upřímně, že vlastně má... ale že doufá, že to přejde a od té doby tam svým způsobem je. Já si myslím, že je schopný Jakub Železný, ale dostal se samozřejmě do téhle míčové hry, kdy říká to, abych vyhodil ze studia, jak jste citoval. To není problém. On nikoho vyhodit nemůže ze studia. To on ví taky, on jako není blbej. Ale to vyjadří, jaký má vnitřní pocit. A ten není dobrý. On si tak skutečně připadá, to je chyba. Mm-hmm. Jak si je to zajímavější psychologicky než věcně. Věcně je to nezajímavý, to je jako skutečně fráze, která má vyjadřovat jeho odpor k nějakému chování. Ale je zajímavý, že má jaksi v podvědomí jakoby vlastnictví toho studia, nebo ten pocit, že to je jeho jaksi území, nebo rajon, nebo teritorium. Tak nesouvisí problém ČT s tím, že se dnes každý vyjadřuje ke všemu, protože má přece právo na názor, to už jste říkal, a to i fundovaní lidé třeba v souvislosti s opatřením proti covid. Ano, to je tak problém téhle doby, společnosti a všeho je, že se všichni ke všemu všude pořád vyjadřujou. Je to jaksi devastační v tom, že se těžko hledá jaksi ta odpovídající informace, která má faktickou hodnotu, která je nějakým způsobem ověřená, řada informací takovou hodnotu mít nemůže, data ani nejsou obsahem všech sdělení a tak dále. A to v sobě nese vlastně nárok na nás, jako na diváky, posluchače, čtenáře. To ať si každý řeší sám, kterou informaci si vybere, jak s ní naloží, jak se podle ní bude chovat. Odmítáme my odporný to bolševický mentorování, my už vás vychováme v dobré lidi, jak říkali. Dostaneš do životí, ona tě ta sranda přejde. Stejně tak jako odmítám to, aby mě Facebook cenzuroval, nebo aby mě cenzuroval kdokoliv z těch debilních jaksi instrumentů, kde to obsluhují komputery, aby říkal tohle ne. Máme zakázanou propagaci fašismu, xenofobii, rasismu, na to máme zákon o vysílání v Česku, máme ústavu, to ať dodržují všechny instituce, které tady podnikají, včetně Facebooku a podobně, žádný rasistický ty, žádný xenofobie, rozeštváme. A jinak, jaký máš názory, měj si názor, jaký chceš.
Pane Krause, proč není v show Jana Krause nějaký partner reklamní? Tak on tam, reklamní partner, to si vyřizuje televizní stanice sama, reklamního partnera. Ne, myslím uvnitř programu, product placement, nebo jak jsem říkal. No, product placement tam je, je tam oblečení moje. Krauzináda nebo co? Ne, Krauzináda je moje, to není. Krauzináda není nic, Krauzináda je moje limonáda. Proč on to pořád říká? To je moje limonáda, to je bez placení. Jo, takhle, to neexistuje. To je zdarma. Krauzináda je zdarma. Já říkal. Ne, ale podívejte, my měli návrhy. To se vám nabídne firma, že vám bude něco tam, že si tam dají prej logo, že tam bude svítit neon uprostřed. Xavere, my to děláme velmi neekonomicky z hlediska biznisu, takového toho úzkoprského, jednoduchého pohledu. Naivní obchodník by řekl, musíte dělat dvě show za den, ne-li tři, máte tam přenosový vůz, techniku, všichni to dělají. Já jsem vždycky říkal, my budeme dělat jenom jednu. To vidím jako v pořádku. Protože jsem říkal, já to mám velmi podobný jako se sexem. A druhá věc, je to drahý tím. Ale máme tam diváky, kteří si platí vstupný, tak oni nám část těch nákladů pokryjou. Pak je druhá věc, my tyhle reklamy devastující ten prostor jsme tam nikdy si nevzali. My teda o tom nerozhodujeme úplně sami, to je ve spolupráci s televizí, protože vám zničej tu show, jako oni tam, bude neon vyset svítící uprostřed moc, no to nejde. Ale myslím si, že ty, co dělají ty dvě show za odpoledne, i tři, tak oni je také dělají pět let a hotovo. Možná proto, že my děláme jednu, ale teda dáme do toho všechno. Proto to je to srovnání s tím sexem, víte? Jsem pochopil. Je důvod, proč to možná drží díl. Nějže já bych si právě myslel, že vy jste typ člověka, který ho neuráží reklama. Mě neuráží reklama. A že když tam budete mít jako sodovku nebo krauzovou knížku. My můžeme knížku, mít nebo jenom nealkoholický nápoje. No však to je nealkoholický, tady ne, to je nerobek. No tak ať se nám ozvou. To já mě neuráží reklama, to vůbec jde o to, aby vám jaksi nepřehlušila to, co děláte. Ono stačí, že tam do toho jde 10 minut reklamy, že jo. Ale jde o to, abyste tady neměl neon a věša. Tak oni to dneska mají už i v těch seriálech, že ona jde pro vysavač. A ne, nic. A bere, ne, já to nebudu brát. Jo, a bere vysavač. A vidíte tu značku, že jo, a pak jde pro prášek a vidí, no tak to nejde, jako to zase, to ať si to dělají v něčem jiném, ale u nás to ani není potřeba. Že jsem tak smělý, kdo vám volá v tuto? To my si skypujeme celá rodina teďko, jo, takhle, a proto já teďko budu muset taky jít. Tak poslední dvě minuty, jo. Protože my máme sraz na Skypeu, víte. Oni už nebývají ty srazy v teple, jak jste někdy no, my si to nich máme Skype. Skype. No, teplo sklaplo s koronáčem. Jo. No. No pane Krausi, já jenom... Se líbí, jak říkáte to S, to říkají Slováci takhle. To jmenete se Kraus, ne? No, no, oni říkají pane Krausi, ale Češi říkají Krausi. Já myslím, že správně Krausi. No správně jo, no. Aha, jo takhle. Ale mě to připomíná Slovensku, petaněcky říkají. Teď budou dárky? Budou dárky. Tak jdeme na to. Budou dárky, taška z krokodýlí kůže, jo? Děkuju vám. Tím to začíná. No. Grand Café. To si budete trávat rovnou do toho? No rovnou, já to beru jako nákup. Tak. A doufám, že dostanu ty oplatky, co jsem dostal a minule. Prosím vás, tady několikero. Za prvé kovová krabička ze Štefansdomem. No to byly výborný. Byly výborný. Manér. A to není všechno, dívejte, ještě tyhle do tašky. No, tak posledně jsem měl plný auto, proto jsem tak rád přišel znovu. Nebojte se, pane Krausi. A prosím vás, Nerodrink, abyste věděl, oni... Já to říkám moc rád, oni dávají z každé prodané plechovky 5 korun na handicapovaný sportovce. Jo, tak to mě zajímá, protože já podporuji toho Emila, to je pro handicapovaný sportovce. No. Tak to jsou moc dobrá firma, tak rád. Tak já vám je pošlu a oni jsou fakt jako skvělí, dokonce cyklistům bez nohou zaplatili nějaký šampionát v Kanadě nebo no, někde a oni to vyhráli, kluci. No a Emil je pro tyhle ty handicapovaný sportovce, no tak vidíte. A myslíte, že bych vás mohl požádat, jestli no, byste na závěr byl tak laskav? Já vám to rád. Podepsal mě, když už jste dostal tolik dárku, promiňte, že to říkám tak upřímně. Ne, že máte pravdu. Je podepsal... to vlastně koupený podpis, co si budeme vykládat. No, tak jasně, ale moji ale... oblíbenou knihu, proto vám to doporučuji, Můj soukromý buzines se to jmenuje. Tak já tady napíšu.
Až tak? To si budu muset připlatit něco, ne? Xaverovi. Zdíky. Zdíky. Za všechny dary. Hlavně ten popis, aby vyšla fixka, víte? Ale víde, nebuďte panikář. A to ještě opravím. Vážím si toho, že jste tady byl, pane Krausi. Mě těšilo, Xavere, ať se vám daří. Jste vám jako takhle. Mějte se hezky. Mějte se hezky, ať se vám daří a až dojdou sušenky, tak já už se zase stavil. A to bude za chvilku. Díky. A vydržte, já se rozloučím. Pak se rozloučím s vámi ještě dobře, osobně. Tak to udělejte s vámi. Přátelé, díky za to, že jste sledovali 6600 lidí. Děkujeme, online. Těšilo nás. A mám poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.